Hledáme spolupracovníka, spolupracovnici pro náš běžecký klub Prostěběž. Možná hledáme právě tebe. Tady dole pod videem je link, kde jsou všechny informace i formulář. Hledáme parťáka, parťačku, který nám pomůže se sestavením seznamu běhů po celé České republice a na Slovensku, ale i v zahraničí, tak, aby naši členové našeho běžeckého klubu Prostěběž mohli čerpat výhody, protože stát se členem běžeckého klubu Prostěběž se všem jenom vyplatí. No a tím druhým místem je parťák, parťačka, která nám pomůže se stříháním videí a podcastů. Všechny podmínky týkající se těchto nových pozic v rámci našeho běžeckého klubu najdeš tady dole pod videem. Takže těším se na vaše zprávy, pokud to neoslovilo přímo tebe, tak možná někoho ve tvém okolí, protože nápor v dubnu, dubňáčku, 28. března začíná náš nový běžecký kurz o rozběhní se schůze za 28 dnů, bude opravdu veliký. Už teď je přihlášeno měsíc před začátkem přes 1500 zájemců a i proto potřebujeme posílit náš tým našeho běžeckého klubu Prostěběž. Takže tady dole link, mrkni se na to, rozešli, nazdílej. Každopádně ale běž běhat. Prostěběž.